Australia. Ahoj, jsme v Brisbane, jsme u stadionu Suncorp Stadium pro 55 000 diváků. Místní fotbalisti se dělí o tento stadion s americkými, teda s australskými rugbysty. Bohužel se nám poprvé stalo, že nás na tento stadion z bezpečnostních důvodů nepustili, takže si ho jenom prohlídneme zvenku a míříme na poslední stadion, který je v Ipswich. Tak sice jsme ho museli koupit, nikdo ho s náma nevyměnil, zavřeli nám tady dveře, stáhli ploty, ale máme ho, takže jede do muzea další. Dojeli jsme do cíle, poslední stadion, jsme Ipswich, dneska se tady hraje rugby. A teď už nás čeká jenom pláž a cesta domů. Ahoj. Australia.